Ahoj, já jsem Petr a opět pro vás mám zajímavou srovnávačku dvou velice atraktivních zánovních ojetin se sportovním šmrncem. Volkswagen Arteon proti Opelu Insignia. Obě auta mají několik společných věcí, například, že jezdí na benzín. A když jsme u těch motorů, tak obě auta nemají motory s vyloženě sportovním výkonem a přitom jedou skvěle. A obě auta, bych řekl, nejsou masovky, to znamená, neuvidíte je na každém rohu. A přitom jsou to auta skvělý a krásný. A řekl bych, že dokonce podceňovaný, hlavně Opel Insignia. Opel Insignia je z roku 2021, pod kapotou má 2-litrový turbo o výkonu 169 kW, to znamená 230 koní, s krouťákem 350 Nm. Zrychlení z 0 na 100 zvládne za 7,4, maximálka je 237 a pozor, motor je spojený s 9stupňovým automatem Aisin. A co je ještě zajímavé, že má najeto necelých 26 000 a dá se pořídit za 750 000. A má i pádla pod volantem. Insignia je tady s námi od roku 2008. V roce 2017 se objevila na trhu druhá generace, krásná to generace. V roce 2020 prošla faceliftem, to znamená, přišly drobné úpravy na karosérii, přišly taky nový motory, nový převodovky. No a v roce 2022 zase skončila, jako když utne. Prostě je bez přímého nástupce, což je podle mě velikánská škoda. Jinak tuhletu dvojkovou Insignii můžete mít ve dvou karosářských variantách, to znamená Liftback Grand Sport, nebo jako Kombik Sport Tourer. V průběhu let jste mohli mít tuhle Insignii v různých druzích výbavy, jako Enjoy, Innovation, Elite, Ultimate, sportovní paket OPC Line, taky zvýšený poloterénní kombi Country Tourer, nebo třeba sportovní GSI, na který se podíváme dneska. Tahle dvojková Insignie je taky posledním Oplem, který vznikl ještě před vstupem do koncernu PSA. Tenhle ten krásný Volkswagen Arteon je z roku 2022. Pod kapotou má taky 2 litr, ale známý TSIčko výkonu 140 kW s krouťákem 320 Nm, to znamená, že s tím 1,5 tunovým autem dokáže pěkně zamávat. Je v Airline paketu se 7stupňovým automatem, najeto má něco přes 33 000 km a dá se koupit za 850 000 korun. Tohleto auto je vlastně nástupce CCčka. Arteon se objevil na světě v roce 2017, v roce 2020 při modernizaci dostal i karosérii Shooting Brake. Od roku 2023 se Liftback už nenabízí a neprodává, za to Shooting Brake by měl vydržet právě až do roku 2026. To je dobrá zpráva. Základní výbavou Arteonu je Arteon, nebo taky Essence, podle toho, na jakým trhu se to auto prodávalo. Pak taky luxusní Elegance nebo sportovní Airline. Elegance a Airline mohly být doplněny o paket Exclusive a pak byl nejvyšší top model R. Volkswagen Arteon je podle mě jeden z nejkrásnějších Volkswagenů a na to, že Volkswagen všeobecně dělá auta spíš konzervativních tvarů, tak tomuhle se opravdu teda povedl předek. Líbí se mi fakt ty detaily, to spojení těch světel s tou maskou. Taky parádní mírně se rozšiřující zadek s nízkou siluetou a hodně dělá design těch zadních světlometů. Auto má plynulou, líbivou siluetu z boku, taky výrazný airko na dveřích, no a ty dveře mají bezrámovou konstrukci, což mě strašně baví. Takže co? Takže nezapomeňte v zimě mazat gumy, ať vám nepřimrznou okna. Insignia dělá krásnou spousta věcí, jako například 20-palcový rávky nebo třeba ty červený brzdový třmeny Brembo. Parádní přední spoiler, taky krásná černá oplovsky rozesmátá maska, i s tím černým logem vypadá skvěle, no a pak jsou tady fantastický LED Matrix světlomety. Málo kdy se na boku auta povede takhle pěkný, fantastický průlis, jako má Insignia. Vzadu mě baví ty koncovky výfuku, které jsou obě funkční a jsou integrovaný přímo do toho nárazníku. A co je opravdu na zadku Insignie hezký, je, jak ta černá střecha přes černý sklo přechází až dozadu a ještě ho doplňuje ten spoiler, který si první majitel dodělal za nějakých 2700 korun a vypadá to teda skvěle. Ještě v kombinaci i s tím černým znakem. Skvělý, nádherný. Arteon měří na délku 4,86 metrů, na výšku 1,45 m a rozvor náprav činí 2,83 metrů.
Insignia má na délku 4,92 metrů, na výšku úplně stejně 1,45 m a rozvor náprav, ten je vlastně taky stejný, 2,83 metrů. A teď ještě jedny rozměry. Na délku 4,86 metrů, výška 1,45 a rozvor náprav 2,83. Poznali jste, o jaký jde auto? Škoda Superb 3. generace. U Insignie můžete mít pod kapotou spoustu motorů, jak benzínových, tak naftových, což se můžete mrknout ostatně v tabulce. Já, kdybych vybíral benzín, tak sáhnu po 2-litrový variantě v turbu. Ta předfaceliftová verze ročníku 2017-2018 měla výkon 191 kW, spojená s 8stupňovým automatem, to auto bylo jako 4kolka. A nebo pak bych bral tuhletu variantu, která má o něco nižší výkon, 169 kW, ale zase s 9stupňovým automatem Aisin a taky jako 4kolka. Pokud bych vybíral Insignii v naftě, tak bych si vybral 2 litr nejsilnější variantu CDTI o výkonu 154 kW s 8stupňovým automatem a to auto je taky jako 4kolka. Tohle naše GSIčko se dodávalo jenom s nejsilnějšími motory řady Opel. Do roku 2020 byly v nabídce benzíny i diesely. Po faceliftu už to byly pouze benzínové motory a pouze s automatem. Pod kapotou Arteonu najdete klasický koncernový TSIčka a TDIčka, opět se můžete podívat v tabulce přehledně. Já, kdybych si vybíral benzínový motor, tak ano, 1.5 TSI není vůbec špatná, ale proč si nevybrat 2 litr TSI o výkonu minimálně 206 kW, že? A nebo potom rovnou v R-ku 235 kW se 7stupňovým automatem a jako 4kolku to auto. No a kdybych vybíral naftový motory, tak zase asi bych si sáhl po silnějších verzích, to znamená minimálně buď 147 kW, anebo pak biturbo o výkonu 176 kW se 7stupňovým automatem ve 4kolce. Jinak pod kapotou tohle auta je 2litrový TSIčko, tenhle ten motor mám rád, opravdu parádně jede a bere za plyn, dokonce bych řekl, že má lepší tah na bránu než právě ten motor v Insignii. I nastavení toho podvozku je u tohohle auta univerzálně, jak to říct, sympatický, bych řekl. Ano, možná by někomu víc vyhovovaly místo 19 18 kola, pak by to auto byla opravdu parádní, ne-li dokonalá žehlička. No, krásně drží v zatáčkách. Trošinku mám pocit, že oproti Insignii má jakoby pocitově klouzavější zadek, jo? Ale jinak velice příjemná jízda. Insignia ve 4kolce používá systém Twinster, to znamená nemá klasický diferenciály, ale sadu spojek Twinster, díky čemuž ta řídící jednotka vlastně vektoruje ten výkon na vnější kolo při průjezdu zatáčkou. Jo? To znamená, funguje to opačně jako u Haldexu, který naopak přibržďuje vnitřní kolo teď do zatáčky, jo? Kdežto právě Twinster posílá víc výkonu na to vnější kolo, nebo respektive řídící jednotka. Jo? Ten průjezd je pak hladší, jistější, ten systém je vlastně taky rychlejší a navíc se vlastně tím tolik nezatěžují brzdy. Zapíná se tímhletím tlačítkem ABD, jinak je to pouze a jenom předokolka, pokud tohleto tlačítko nezapnu. Teď už mám 4kolku. Jo a na rozdíl od Haldexu, který posílá buď na předek nebo na zadek ten výkon, tady je to vlastně buď nalevo nebo napravo. Systém Twinster se jeví jako spolehlivý, i když se porouchá, tak ho umí opravit jenom autorizák. A to systémem kus za kus, což teda není levná záležitost, ale najdou se i odborníci, kteří ho opravdu umí opravit. Do auta čepujte kvalitnější palivo než 95, protože ten motor má potom klidnější chod. No a na co si dát pozor u naftového GSIčka na biturbo, protože pokud se biturbo porouchá, tak to se bavíme o částce 80 000 plus práce. No a když budete vybírat Insignii v naftě, tak na co si dát pozor? No tak u 1.6 CDTI, aby prostě nechrastily rozvody, stejně tak občas se odporoučí i Egr ventil. No jinak u těch 2 litrů CDTI tam prostě odchází dvouhmota a spojkový ložisko, stejně tak jako senzory oxidu dusíku. No, pro někoho z vás může být důležitá i informace, že AdBlue se začalo montovat do Insignii nebo k těmhletěm motorů až od roku 2018. Tak je důležitý měnit olej v automatických převodovkách po ujetí 60 000 km, na to se taky často zapomíná. Obecně všechny diesely se systémem AdBlue můžou trpět třeba na závady AdBlue čerpadel, to je pak drahá záležitost a ještě musím zmínit třeba adaptivní tlumiče. Jeden stojí 10 000, celá sada vlastně 40 logicky.
což je taky drahý, když vám třeba vytečou nebo přestanou fungovat. Jinak Insignia má takový specifikum, že často odchází spojky a dvouhmoty. Ne, že by to bylo tím, že třeba jsou ty spojky poddimenzované, ale spíš je to, řekněme, špatnou prací nebo špatným zacházením s plynem. Jo? Kdo neumí makat s plynem nebo na něj správně šlapat ve správnou chvíli, tak ten prostě ty spojky u tohohle auta hobluje. No. Insignii v Ačkách mají na výběr přes 50 a druhou generaci seženete už pod 300 000. Testovaný zánovní GSIčko stojí 750 000. Než se mrkneme, co si ohlídat u motorů a převodovek Arteonu, tak se podíváme taky na velikosti kufru. Začneme právě u Arteonu. Na první pohled je vidět, že vstupní otvor je širší a nakládací hrana je oproti Insignii nižší. Tak je ten kufr větší. 565 litrů základu při sklopených sedačkách, který nejdou z kufru, ale odsud se dostaneme až na 1632 litrů. Co je ještě dobrý, že pod podlahou je plnohodnotný rezervní kolo a že víko kufru se otevírá a zavírá elektricky, což působí luxusně, hodnotně. Na druhou stranu, když se takováhle elektrická písnice porouchá, tak její výměna stojí 15 000 korun. Za kus. 15 000 korun. Tady je to jednodušší, tady jsou klasický mechanický, hele. Mimochodem, vtipně se ten kufr otvírá, kdybyste hledali někde, kde se otvírá, tak takhle zmáčknete. Tak. Tady je v základu 490 litrů a při sklopených sedačkách, což lze jednoduše odsud, se dostanou až na 1450 litrů. Jinak tenhle kufr nemá pod podlahou rezervu, ale zase na druhou stranu jsou tady ještě výdutě a taky jsou tady třeba síťky na sucháč, na drobnosti, takže se s něma dá ještě různě manipulovat, což je dobrý. Ten kufr, i když je menší než u Arteonu, tak je taky dostatečně skladný. V Ačkách ke každému autu na webovkách můžete zdarma získat základní nezávislé prověření od společnosti CEBIA a kompletní kontrolu pak s 50% slevou. A nově dokonce do 60 dní od nákupu máte možnost bez udání důvodu vyměnit zakoupený vůz za jiný. To je další skvělá služba. No ten zvuk toho 2litrového benzínového TSIčka je takový hrubší, až trošinku připomíná vlastně diesel. No a na co si dát u těch dieselových motorů u Arteonu pozor, no to je klasika, koncernová klasika, tak třeba u těch 2litrových TDIček vodní pumpa a rozvody, že jo, rozvody většinou vychází na 210 000 kilometrů. Vodní pompu je potřeba měnit spolu s rozvodama. I kdyby byla dobrá, tak samozřejmě do další výměny rozvodu prostě nevydrží, takže měnit společně. Občas právě u dieselu může odejít taky AdBlue, vstřikování a čerpadlo, to znamená zase měnit to společně obojí. No a pak taková klasika u nafťáků, žavící svíčky. No a rozhodně ničemu neuškodíte, nebo respektive tomu motoru neuškodíte, když budete tankovat kvalitní palivo. Benzínová 1.5 TSI není špatný motor, je spolehlivý, ale hodí se víc do Golfu než do Arteonu, upřímně. 2litrový TSIčko to už je jiná káva. U něj pozor na nepravidelný chod, to může být způsobený zakarbonováním motoru, ale to se dá řešit dekarbonizací, že jo? Jinak kontrolujte taky u takového motoru hladinu oleje, kdybyste náhodou mezi výměnama, mezi intervalama dolívali, tak se jako nic neděje, ale zase lepší je prostě ty intervaly zkrátit a pak nemusíte dolívání řešit, že jo? To je jednoduchá matematika. Ještě taky pozor na rozvody, jakmile začnou chrastit, tak je hned vyměňte, většinou se tak děje okolo 200 000 kilometrů. No a ne chrastit, ale vrzat může horní uložení tlumičů a holt, buď vám to bude vadit a vyměníte to, anebo se s tím naučíte žít. Pěkně jede a parádně řadí. Mimochodem 1.5 TSI, 2litr TSI a 2litr TDI mají 7stupňovou převodovku nebo 7stupňový DSGčko s mokrýma spojkama DQ381, která má předepsanou výměnu oleje po ujetí 120 000 km. Doporučuji zkrátit na polovinu po 60 000. 2litr TSI-R a byt TDIčko 2litr má robustnější převodovku DQ 500 a i u ní je dobrý měnit olej po ujetí 60 000 km. Je to opět 7stupňový DSGčko s mokrýma spojkama. Ještě něco k pohonu všech kol Haldex. Pokud budete mít Arteona jako čtyřkolku, nezapomeňte, že právě v Haldexu měníte olej po ujetí 60 000 km. Taky je dobrý nezapomínat na diferenciál. No a co je důležité, že v Haldexu je filtr, který je potřeba taky měnit, protože se může ucpat a tím pádem nemusí vůbec pohon všech kol fungovat.
Novýho Arteona si mohl první majitel naspecifikovat jakkoliv, proto můžete najít ojetiny s různými druhy výbavy. Jo. Můžete a nemusíte mít třeba auto s adaptivními tlumiči. Osobně bych asi volil spíš klasický, protože ty vyjdou všechny na 10 000, když to adaptivní tlumič jeden, taky, ale na 10 000, no, ale jeden. Jo. To auto může a nemusí mít parametrické řízení. To auto může a nemusí mít sportovní volant a sportovní sedačky. To auto může a nemusí mít pohon všech 4 kol, že jo, systém Haldex, kdy to auto připojuje zadní nápravu preventivně nebo při výjezdu, rychlým výjezdu ze zatáčky. Až si budete vybírat Arteona, tak doporučuji vybírat sportovní variantu R. Ať si taky něco za tím volantem užijete. Ještě spolu vyzkoušíme prostor na zadních sedadlech. Já jsem si tu sedačku spolujezdce nastavil podle sebe, abych se i vepředu cítil pohodlně. Tak, schválně. Nastupování do Arteonu bezproblémové a místa je tady na kolena, nebál bych se říct, skoro jako v Superbu, opravdu. Na dlouhé cestování je tohle auto úplně ideální, opravdu. Spousta místa, podepřené nohy, výdechy, ventilace tady. Hele, nastupování i vystupování fakt jednoduchý. Díky tomu, že tady není ten rám na dveřích, tak spousta místa. Jak je to u Insignie, jsem chtěl říct. Jdem se podívat. Tak schválně vyzkoušíme zadní sedačky Insignie. Nastupuje se pohodlně, spousta místa na kolena, to jo. Výdechy, ventilace stejně jako u Arteonu, ale k tomu ještě navíc i tlačítka na vyhřívání zadních sedadel. Ovšem sedák výrazně kratší než u Arteonu a mám pocit, že je zbytečně strmý opěradlo. V tomhletom jednoznačně lepší Arteon. Výrazně lepší bych dokonce řekl. Když dáte při ceně Insignie 750 000 a kontaci 40%, což je 300 000 a rozložíte dobu trvání splátek na 60 měsíců, tak vás vyjde měsíční splátka na 9 462 korun. Za volantem Insignie si vždycky najdete ten správný poses, už jenom z toho důvodu, že jsou tady fantastický AGR sedačky, které mají opravdu certifikaci a vyvíjeli je ve spolupráci s Oplem i přední němečtí ortopedi, takže se z nich fakt sedí skvěle, fantasticky, dají se vše možně nastavit. Parádní, jsou vyhřívaný, to je jasný. Jedna věc, kterou vám chci okamžitě ukázat, krom toho, že je bezvadný ten displej, že se to jednoduše ovládá, tak hele, nevzhledný drát, ale včera, když jsem si to auto vyzvedával, tak jsem telefonoval a u toho jsem normálně to auto jenom takhle propojil. Nic jiného jsem nedělal a automaticky mi ten hovor skočil do auta a automaticky se mi zapnul Apple CarPlay. Jako to je famózní. U Volkswagenu to musíte nastavovat jako u každého koncernového auta. Tady ne, tady hned propojeno, vyřešeno. Skvělý, za mě fakt skvělý, to se mi strašně líbí. No jinak volant má ještě klasický tlačítka, který vypadají relativně lacině. Jo. Bohužel to je takový mínus toho interiéru, že občas jsou tady detaily, které prostě působí laciným dojmem na to, jak je to pěkný auto. Jak má nejenom rozesmátou masku, ale vlastně i rozesmátou tu palubku. Jo, tady jsou pěkný materiály, měkčený, jo, vypadá to fakt moc pěkně, je všechno jednoduchý, krásný na pohled, moc pěkný, ale občas ta lacinost je tady holt vidět. Takže asi tak. Co se týká odkládacích prostorů, hele, 2 držáky na kávu, to tady mám. Jedna přihrádka, další přihrádka veliká, tady dokonce ještě hele, na brejle, to už se taky dneska málo kdy vidí. No, takhle musím říct, že působí fakt jednoduše a přehledně ten interiér, to mě baví. Na první pohled působí Arteon luxusnějším a modernějším dojmem, to se teda musí nechat. Tady už je všechno digitál a tady někomu může právě chybět ten analog v podobě třeba těch klasických tlačítek, které jsou tady opravdu jenom takhle 2, když nepočítám tlačítko na start. Tyhle ty tlačítka, které jsou jenom dotykový, ne každému vyhovují třeba z toho důvodu, že když třeba zatáčí nebo dělá nějaký pohyb na tom volantu, takže si do toho může drbnout. Jo a hele, normálně si to přenastavíte celý, jo. No, takže to může být jedna z těch nevýhod, proč to vlastně zrušili a vrátili se k těm klasickým tlačítkům. Mně se to třeba líbí velice, líbí se mi ta jednotná linka těch průduchů, ventilace, jo, ten dekor, ty materiály, jak se střídají, fakt jako pěkný. I ty sedačky, ač nejsou tak členitý, tak mají prostě ergo komfort a jsou opravdu příjemný. Líbí se mi ten displej, který si můžete přizpůsobit podle sebe. To je hezký. To je fakt jako povedený interiér. Skvělej do ruky padnoucí volant.
hodně takový technokratický, ale pořád jako luxusní. Dobrý. Když dáte při ceně Arteona 850 000 a kontaci 40%, což je 340 000, a rozložíte dobu trvání splátek na 60 měsíců, tak vás vyjde měsíční splátka na 10 724 korun. Co říct závěrem, obě auta jsou skvělý. Volkswagen Arteon, tak to je prostě rychlý, pohodlný, sportovní, pružný, rodinný kombík, ideální auto na dlouhé cestování. Auto, který designově vyčnívá z té koncernové nudnosti Passatů a Golfů. Auto, který vás jenom příjemně překvapí svou ovladatelností a pohodlím. Prostě tady je všechno, jak má být. Oproti tomu Insignia je auto víc pro individualisty. Auto, který má skvělý jízdní vlastnosti díky parádnímu sportovnímu podvozku, díky i tomu motoru, který vás opravdu pořád poňouká za to brát. Prostě skvělý v úvozovkách sportovní náčiní. Parádní auto, já osobně bych si právě Insignii bral třeba už jenom kvůli tomu, že má kombinaci analogu a digitálu v tom ovládání, i to má svoje kouzlo pořád. Arteon je dobrý, to bych doporučil klidně svýmu nejlepšímu kámošovi, ale vítězem je pro mě Opel Insignia.